Když hovoříme o hře Švestka, nesmíme opomenout jednu skutečnost. Je to hra o stáří. A stářím jejího autora je umělecká úroveň této hry také poznamenána. K neduhům stáří, postihujícím hlavně intelektuály, patří zejména dvě vady komplementárně spojené. Je to neschopnost udržet myšlenku a druhá vada neschopnost myšlenku opustit. Já jsem si tady připravil pár poznámek na toto téma. Tak tou první vadou trpěl například svého času profesor Zdeněk Nejedlý, zejména na sklonku života a když hovořil, jak se říká, z patra. On začal, dejme tomu, přednášku o husitském hnutí. A teď řetězcem nejrůznějších asociací se dostal k rekreaci ROH, prodané nevěstě, plnění plánu, třeba ve výkupu brambor, až skončil samozřejmě tradičním poděkováním straně a vládě. Dejme tomu za dostatek citronu na vánočním trhu. Vidím před sebou hodně mladých tváří a vy mladí už možná ani nevíte, kdo to Zdeněk Nejedlý byl. Ale my starší si dobře pamatujeme například jeho pravidelné rozhlasové promluvy, jmenovalo se to Na okraj dne, které on v 50. letech neděli co neděli, nevím už přesně kolik to bylo hodin, ale myslím, že to bylo někdy dopoledne, protože kdykoliv si na ty jeho pravidelné rozhlasové promluvy vzpomenu, tak se mi vybaví vůně svíčkové, kterou moje maminka v tu dobu pravidelně vařívala. Já jsem totiž jako student. Ne, já to hned vysvětlím. Naše rodina prostě pochází z vesnice a já jsem jako student studoval v Praze a jezdil jsem právě za rodiči každou neděli. Tedy pro vás mladší zase, proč jenom na neděli, že? Proč ne na celý víkend? Totiž za mých studentských let ještě nebyly volné soboty. My jsme měli v sobotu vyučování, sice kratší, ano, kratší vyučovací dobu, také rodiče chodili do práce a měli kratší pracovní dobu. Ale věříte, že nám to tenkrát ani tak nepřišlo? Víte proč? Protože na chalupy se ještě nejezdilo. Ta moda toho chalupaření, ta přišla až později. No, ale abych se vrátil. Tak já sám jsem tedy na chalupu jezdil. No ale pozor, já si neprotiřečím. U mě to nebylo chalupaření, já jsem prostě jezdil domů na ty maminčiny nedělní svíčkové. No, tím jsme se zase dostali k tomu tématu té svíčkové. I když, poslyšte, ona to vždycky pravá svíčková nebyla. Ne, to už taky hodně starších lidí zapomnělo a vy mladí možná si to ani nepamatujete, že, a není to tak dávno ta doba, co maso bylo velice vzácné, zejména hovězího byl naprostý nedostatek. Svíčková, to se zeptejte babiček, ta se prostě na krámě neviděla. Já si vzpomínám, že maminka právě jako náhradu za to hovězí a za tu svíčkovou dělávala na té smetaně králíka. Protože králík je na venkově dostupnější, že? I když někdy ani ten králík nebyl. A to jsme zase s tatínkem zaběhli do lesa a nazbírali jsme lišky. To vás možná překvapí, protože dneska, že jo, v lese o lišku nezavadíte, ale za mých mladých let byl lišek plný les. Liška byla vlastně takový lesní plevel, do toho se kopalo. No, prosím. Jo, Nejedlý, ano, děkuji. To je správná poznámka, Nejedlý, ano. Protože skutečně existují mykologické atlasy, které pokládají lišku za nejedlou houbu. Já myslím, že se právem bavíte, protože nejsem tady žádný smotlacha, že jo, ale liška je sice těžko stravitelná, ale když se dobře upraví, tak myslím, že výborná jedlá houba, čili to je opravdu nesmysl. No. Takhle, to jsme skutečně trošičku odbočili, víte, kde jsme to.
Jo, tak to husitské hnutí, ano. No, podívejte se. Názory na tuto epochu se skutečně různí. Proti dřívější jednostranné glorifikaci husitského hnutí je tedy pravda, že ta glorifikace se opírala o pojetí Františka Palackého a v popularizační rovině i o Jiráska, to je pravda. Ale my se dnes skloníme spíše ke kritičtějšímu pohledu na husitské hnutí. Tak, jak ho zastával ve svém díle za komunistů zavrhovaný český historik profesor Josef Pekař. Pekař, že? Pro vás mladší asi zase neznáme jméno. No, já si vzpomínám, mohu malou odbočku, pane doktore? Já si vzpomínám, že když jsem ještě pravidelně přisedal u přijímacích zkoušek na filozofické fakultě, tak dneska už je tam nevím, proč nezvou. Tak jsme tam měli jedno uchazeče o studium, který právě dostal otázku na historika Josefa Pekaře. Ale neřekli jsme mu, bohužel, historik Josef Pekař, povězte, co o něm víte. Ne. Jeden z komise prostě najednou na něho z ničeho nic takhle ukázal prstem a řekl, Pekař. Jo, takhle, jak mě slyšíte, Pekař. Teď ten student se tak jako zarazil, nevěděl honem, co se po něm vlastně chce. A potom, protože náhodou byl předtím zrovna na brigádě v pekárnách, jo. No ale pozor, nebyl to hloupý chlapec, byl z Prahy. Počkejte, jestli vás teď nemystifikuju, jestli nebyl z Brna. Ne, z Prahy byl, už si vzpomínám, ano, určitě Pražák to byl, ano. Pražák, jasně. Pražák. Profesor Albert Pražák. Vidíte, zase nedoceněná osobnost. Nejen tedy literární vědec, ale i předseda České národní rady. Víte, oni to v tom pražském povstání, v tom 45. roce, oni to neměli lehké. No, vezměte si třeba jenom otázku Vlasovců. Co to bylo, pozor, co to bylo na konci druhé světové války u nás za problém? Protože Rudá armáda za dveřmi a v Praze Vlasovci. Já tedy jsem tolerantní. Pro mě za mě, ať si každý chodí ostříhán, jak chce. Tedy pokud si někdo tu hlavu úplně neoholí, že jo, tak tomu pak těžko můžeme říkat účes, vidíte. Tak, abych byl spravedlivý. Jsou i opačné extrémy. Já mám například synovce, ten si nechává vlasy dlouhé jako ženská. Teď ještě ke všemu je splétár takových těch culíčků, copánků, znáte to? Teď ona to tak jako splstnatí. Umít se to nedá, česat se to nedá. Já mu domlouvám horem dole. Pane profesor, není to nic, prosím. Já myslím, že je to vyčerpávající. Ano, je to vyčerpávající. Prostě není to nic platné, takže nakonec jsem si řekl, co se budu rozčilovat. Ne, je to jeho hlava. Já mám se svou hlavou starostí až na hlavu.